Dvakrát se stala živnostníkem roku ve Zlínském kraji. V loňském roce opět finalistkou krajského kola. Předtím působila jako ředitelka úseku vymáhání pohledávek stavební spořitelny České spořitelny. A mým dnešním hostem je Marcela Hrubošová, zakladatelka a autorka vzdělávacího konceptu Finance pro radost. Marcelo, krásný den. Mockrát děkuji, že jste přijala pozvání natočit tento podcast pro info.cz. Děkuji moc za pozvání a všem přeji krásné ráno. Krásný den všem. Od mikrofonu přeje Kateřina Haring. Marcelo, kde je začátek vaší podnikatelské cesty? Kdy jste vlastně začala? Tak začala jsem hnedka po revoluci. Když jsem odmaturovala, tak všichni moji spolužáci nebo spolužečky šli na úřad práce a já jsem se vydala na živnostenský úřad, že ze mě bude podnikatelka, živnostník a budu vést finance a účetnictví firmám, které začínaly vlastně v té době podnikání. To jste v tom měla hned tak jasno? Já jsem nechtěla jít s davem. Takže jako pro mě bylo jasné, že když všichni budou sedět na úřadu práce, tak jediná cesta, jako která se pro mě tak nabízela, tak bylo jít si svoji vlastní. No. Nebala jste se? To byl velký krok do neznáma v roce 91. Já jsem si to vůbec neuvědomovala, protože on vlastně začínal úplně jako nová doba, nová éra a tím, že jsem vždycky chodila jako hodně na brigády, takže jsem byla zvyklá jako pracovat, hledat si práci, tak teď jsem jenom držela papír v ruce, že jsem živnostník a začala jsem vlastně obcházet firmy v Horském Hradišti a nabízet se jako účetní. Bylo něco, co bylo třeba těžké ve smyslu, že jste s tím nepočítala, že to takhle třeba bude a vyvinulo se, že to tak jako bylo, nebylo to úplně easy, člověk to zvládne, to je jasné. No, překvapilo mě, že vlastně, i kdyby zájem o to účetnictví byl, ale hned druhá firma mi nabídla nejenom, že bych tam vedla účetnictví jako taková jako klidová práce, ale že bych si měla vzít na starosti celý obchod, veškeré zásobování, zaměstnance a tehdy jsem vlastně jako zacítila, jak nemám odvahu. Jak jsem se zabrzdila, že prostě jako jo, sice to zní všechno perfektně, ale neměla jsem odvahu na to, abych skutečně vzala takovou tu zodpovědnost vlastně za celý ten obchod, za celý ten koncept. Takže ráda jsem se držela jako tak při zemi, jo, tu svoji prácičku, to je účetní. Litovala jste toho někdy? Ne, ale vracím se k tomu jako ve vzpomínkách, že si říkám, jo, udělala jsem dobře, že jsem si šla každou tu činnost vlastně odmakat samostatně. Že jsem získala takové, kdyby řeknu, jistotu, základy, protože kdybych do toho skočila asi po hlavě i s tou celou zodpovědností za ty zaměstnance, tak bych se bála, že bych v tom třeba neuspěla a pak už by mě to podnikání tolik nelákalo, že bych se chtěla schovat někde do zaměstnání a už nemít takový ten drive. Předpokládám, že jste v té době byla čerstvě po škole, takže jste byla mladá, ambiciozní, nadějná, plná ideálů. Co vám říkalo okolí? Okolí mě bylo tehdy vlastně 18, takže první bylo, že bych se měla vdát, mít děti, manžela, starat se o rodinu. A pak musím říct, že vlastně jako moje nejbližší okolí mě zrazovalo od toho podnikání, protože to nikdo neznal. Dřív jsme znali jenom jako veksláky a takové jaké šmelináře a brali to, že je to vlastně nějaká nepoctivá práce. Takže mě tlačili jako skutečně, ať toho nechám a jdu si najít poctivou práci. To je až úsměvné a asi bychom teď o tom dovedli dlouho mluvit. Ještě mě prozraďte, jaké to bylo získávat v té době klienty? Jak se na to šlo? Dneska už teda hodně fungují sociální sítě. V té době ještě nebyly ani počítače moc. No, bylo to tuška papír, ale vlastně já to dělám i dneska stejně, že tam, kde mám zájem o zakázku nebo o toho klienta, tak já tam prostě jdu. Jo, já nevěřím na to, že sociální sítě je nějaký psaný dokument, psaný text, že něco takového mi nažene, kdyby toho klienta, protože si myslím, že jako ten osobní kontakt a to, že vlastně tam to zajiskří, že si sedíme si lidsky, takže to přinese jako daleko víc. Takže ani tehdy mi nedělalo problém prostě chodit tam a seznámit se jako s tím majitelem a stejně tak to dělám dneska. Dalo by se říci, že finance jsou váš život nebo péče vlastně o to, co je s tím spojeno. Vy jste napsala i několik knížek, jednu tady máme, jmenuje se Tahák na úspěšné podnikání. Ukážeme takhle i na kameru. Proč je potřeba neustále měnit nebo a vzdělávat, edukovat lidi v tom přístupu k těm financím? Já bych si řekla, že těch 30 let právě od revoluce, od té doby už se to muselo změnit a posunout hodně dál.
Právě, že moc se nezměnilo. Změnilo se to, že jsme v tržní ekonomice, jsou otevřené hranice, tady daleko víc jako služeb, daleko víc zboží, které za nás vlastně v tom socialismu vůbec neexistovaly. Ale lidé se nenaučili vlastně ty peníze vydělávat. Oni žijí pořád z jednoho platu, nediversifikují ty možnosti těch příjmů. Takže na daleko větší, řeknu, možnosti máme pořád stejně peněz. A pak, co se stalo za 30 let, že sem přišel nový sektor finančnictví a nikdo nás neseznamoval ani s produkty, ani se službama finančního sektoru, ale vlastně lidé ani nevěděli, co to znamená pořádně kamperička, investiční fond, produkty dnešního světa a do dneška se to neučí. Ale jsou nějaké projekty, ne, na finanční gramotnost ve školách? To ano, ale už se zase učí, jak kdyby řeknu pořád ty produkty. To znamená, tam se vysvětlují. Já neznám obsah těch programů. Takže existuje, existuje směrnice OECD, která vznikla někdy v roce 2009 a která říká jako standardy finanční gramotnosti, co by lidé měli znát. Ale jsou to právě jako znalosti toho, co je úvěr, co je úrok, co je nějaká RPSN sazba, jak si půjčovat, jak si nepůjčovat, jak úročit, jaké jsou investiční možnosti. Ale když se lidé nenaučili, řeknu, jako vůbec vydělávat prostředky, aby přinesli něco domů, zabezpečili si život, užili si ty peníze a pak dali hromádku bokem, kterou teda budou zhodnocovat, tak jim chybí tyhle ty jako úplné základy z toho domova. Oni se můžou naučit, co je to úrok, co je to půjčka, co je to akcie, co je to dluhopis, ale vlastně oni to neumí prakticky použít. Protože co se u nás nikdy neučilo a i dneska s tím je celkem velký problém, je podnikatelství. Aby lidé přemýšleli jako podnikatele, aby tam měli ty kupecké počty. Učíme se jako těžkou matematiku, ale vlastně takové to, jako že na lusknutí prstu, že si dokážu hned vyhodnotit nějaký nákup, že vidím, jestli se mi to vyplácí, jestli to má pro mě nějakou přidanou hodnotu, nějaký užitek, jestli to má něco domů, tak bohužel to nám strašně chybí. My neumíme nakládat ani se svým majetkem, podnikání se bojíme. Když učím podnikatele, tak vlastně oni neumí si spočítat ani to podnikání, často tahají peníze z domova do podnikání, neumí si to nějak rozdělit. Takže to jsou prostě jak kdyby takové ty jednoduché základy, ale které nám neuvěřitelně chybí. No, pojďme teda od Adama. Takže říkáte, že lidé si neumí vydělávat peníze. Mm-hmm. Že spousta na to má spousta lidí řeknu, když chodím do práce. Mm-hmm. Takže? Takže vlastně celý čas věnuju jednomu místu, jedné profesi, jedné židličce, ale je tam limitní plat. To znamená, já nedokážu tou profesí vydělat víc. Že všichni máme takzvaně té 24. Řekla, já přece nebudu měnit práci. No, já se omlouvám. To je možná častý argument, nebo je jiný ještě? Za prvé je to strach, protože často jsme zadlužení, že jo, žijeme vlastně v hypotékách a tím pádem nemůžeme si vybírat, že bych se dneska vzdala nějaké dobře placené, ani ne dobře placené, ale vůbec nějak placené práce, že bych neměla tu hypotéku. Takže já neříkám, že by se člověk měl vzdát zaměstnání, jestli si ho chce dělat, ať si ho klidně dělá, ale měl by se potom dívat teda dál, jaké příjmy do té domácnosti může přinést. Takže jestli to bude nějaké třeba klidně vedlejší podnikání, nebo bude pracovat se svým majetkem, jestli má nějaké, řeknu, nemovitosti, které by mohl pronajímat, nebo má nějakou třeba zahradu, z které by mohly být nějaké plodiny, které by mohl prodávat, nebo část té zahrady třeba pronajímat. Jestli má doma sekačku na trávu, která mu tam leží a on ji může vlastně kdyby za peníze posunout, takové to šerování, standardní jako sdílené služby. Dřív bývaly půjčovny šatů, půjčovny videokazet, dneska jsou půjčovny koloběžek. Vlastně to sdílené. Tak ano, já jsem do toho musela nainvestovat peníze, já se o to musím starat, ale ráda to použiju někde jinde, protože mi to může přinést nějaký příjem. Buď aktivní, že tam posekám tu trávu, anebo pasivní, že půjčím sousedovi sekačku a nemusí si ji kupovat. To je pravda. Takže každý, a teď to řeknu v uvozovkách, borec, který třeba se vypálí doma slivovice a pak ji prodá, tak je v podstatě jaký podnikatel. V podstatě ano. Má možnost toho dalšího příjmu. No, tam dělá někde jako ve fabrice, že to má, že jo, ty švestky, ty si otrhá, jako ono teda tam potřeba to vypálení, to víme obě dobře, že jo, z Moravy, že to není zrovna malý počet toho kvasu, co je tam potřeba, ale už se stará a už má nějaký něco navíc. A je to běžné tím, že jsem z Moravy, tak to vlastně vidím, jako člověk si vypálí, jako, kdybych to neměla říkat asi před finančním úřadem, že se tam neplatí žádná spotřební daň, ale jako ty komíny tam prostě si garáži kouří, ale vypálí si pro vlastně
vlastní spotřebu, něco vypije, použije a pak to stejně prodává dál, jako už neexistuje. Jako kamarády. Přesně, ale jako i když velké. Si budete chtít brát od kámoše, tak stejně vám to prodá za nějakou cenu. Není to jako zdarma už. Dobře, ale co když opravdu ten člověk nemá nic a má jenom tu práci? Tak jak má potom rozdělit, když teda jdeme úplně od začátku? To, co si viděla, dostane nějakou částku, ať se nám to dobře počítá, tak počítejme třeba 20 tisíc čistého. Jak si to má rozdělit percentuálně? Tak já na to mám takový jako jednoduchou pomůcku, jednoduchý vzoreč, když to řeknu. Je to 1,7,2. Jsou to tři hromádky a to 1,7,2 dává poměr. Zrovna při téhleté částce se to hodí, jako těch 20 tisíc, protože to není žádná velká suma. A ten poměr ukazuje právě 10%, 70% a 20%, kam ty peníze má směřovat. Takže první hromádka 10%, tak to je hromádka pro mě. OK, začínáme dobře. No, to je vlastně první povinnost, kterou si musím dát, abych já sama sebe vlastně odměnila za tu celoměsíční práci, že někam chodím, něco dělám, protože se vlastně vyčerpávám. Nejenom fyzicky se opotřebovávám, ale i mentálně a potřebuji vlastně se nahodit jako do nějakého pozitivního stavu, aby se mi chtělo něco dělat dál. Takže 10% to mám na fitko, na kadeřníka. Prostě na všechno, co mám. Ženské, co... tam mají tu manikuru, pedikuru ano, nebo ano, něco. Ano, prostě okay. To si miluju. To se mi skutečně jako přines takový ten, tu radost, to natěšení. Že, u čeho odpočívám to... třeba? Klidně. Okay. Vždycky říkám, že nám můžou to být i 50. jako červené lodičky. Jestli ty lodičky jsou pro mě takové jako že povzbuzení, že se mi to líbí, tak jako super. Ale musím to skutečně udělat radost. Nesmím potom cítit takový to, ježiš, to jsem utratila peníze zbytečně, nebo to bylo jako nesmyslné. Skutečně musím jako cítit takovou tu autentickou radost, že je, to jsem se krásně odměnila a už se těším na další měsíc. No možná, když bych to prohodila tu jedničku s tou sedmičkou, ne, tak pak by mě to asi štvalo, ale pojďme dál, jasně. Tak. Takže to je pro mě. To je pro mě. Sedmička, to je každodenní režie života. To znamená, když si doma stoupnu kamkoliv do té místnosti, tak vidím, co tam ta místnost potřebuje, co jsem tam musela koupit, ať jsou to domácí věci, nebo je to potraviny, jako všechno to, co žiju v tom svém dennodenním životě, tak patří do té sedmičky. To znamená bydlení, náklady na bydlení, ano, bydlení, na jídlo. Režie, oblečení, jídlo, děti, zvířátka domácí, všechno, co to tam je. Jako jízdenky. Zubní, ano, jízdenky, telefon, Wi-Fi, vlastně všechno, ale pozor, i jakože veškeré pojištění, i nějaká rezerva na to, že se mi něco jako může doma přihodit. Že budu potřebovat třeba koupit nový vysavač, nebo že se něco pokazilo, bude to potřebovat opravu, nebo nějaký servis. To má v té sedmičce, i tu rezervu? Ano, to je všechno v té sedmičce. A pak je ta dvojka. A ta dvojka, to je takzvaná železná rezerva, to znamená, že hromádka dvě je železná rezerva, která mě zabezpečuje. To znamená, že úplně, kdybych si odřízla, že ty peníze neexistují, ale s nima nějakým způsobem pracuju. To znamená, že jedna úloha té železné rezervy, že když je čas nouze, tak na ní můžu sáhnout. A čas nouze je smrt v rodině, vážné onemocnění. Něco, co mě vlastně jako dlouhodobě vyřadí z toho, abych se já mohla aktivně účastnit na nějakém vydělávání peněz. Protože pokud je tam nějaká smrt, nějaká vážná nemoc dětí, manžela, svoje vlastní, tak samozřejmě moje potřeby se jako sníží, ale já potřebuji mít takovou to bezpečí, tu jistotu, že je o mě postaráno. Takže v tom okamžiku na to hromádku sahám a můžu z ní jako brát na to, abych zabezpečila ty základní životní potřeby toho života, ale ta druhá úloha té hromádky není, aby ležela, že platí, kdo spoří, nemá nic. Žádný terminovaný účet. Ne, to může, že si tam přináší nějaké úroky, ale měla bych s tou hromádkou začít pracovat tak, aby vlastně ona se stala mým nádeníkem. Aby ona vedle mě začala zabezpečovat nějaký příjem peněz do rodiny. Aby mi pomáhala jako platit účty. To znamená, že vlastně pak existuje nějaké pravidlo investování, kam bych se měla zaměřit ty peníze směřovat. To znamená, ať už jsou to nemovitosti, ať už jsou to různé komodity, jako nějaké drahé kovy, ať jsou to potom i ty finanční produkty, ale nad tím vším je potom jak kdyby jedna velká louka, jedno velké kolo, jedna velká oblast a to je do vzdělání. Že nemám-li vzdělání, nedokážu vlastně daleko víc efektivněji naložit se svým časem, se svýma dovednostma a tím pádem ani nedokážu jako víc peněz přinést do rodiny. Myslíte si, že je to jenom vzděláním? Já jsem poznala spoustu lidí, co třeba nemají vysokou školu, ale hodně jim to myslí právě tím podnikatelským tak, směrem. Není to o vzdělání jakože titulově, že musím být PhD nebo nějaký prostě úplně člověk, profesor. To není o vzdělání nahoru, to je vzdělání plošně. To znamená, že já bych měla jako se zajímat o různé obory. Ať už je to jako historie, zeměpis, jazyky, politika, geografie, umění. Všeobecný přehled. Ano, přehled. Neustále sledovat to dění kolem přesně sebe. Přesně tak, protože jenom to, když jdu do šířky, tak najednou začnu vidět jako příležitosti.
Když učím třeba nákup komodit, tak všichni se směřujeme, dobře, zlato, nějaké diamanty a podobně, ale komodity jsou i umění, starožitnosti. Všechno, co je nad 50 let, patří do starožitností. A my často doma sedíme na obrovském pokladu, ale my vůbec nevíme, že ho máme. Protože jenom když vezmu jako svůj věk a své rodiče, tak už i já jsem starožitnost. Já jsem to teď nechtěla říkat. Ale, ale když vidím potom, jak, kdyby, jak se vyrábělo dřív, to byla jako vesměs ruční výroba, byly to věci jako dlouhodobého řádu, které jako byly kvalitní a vlastně pořád jsou sběratelské hodnoty, pořád jsou jako lidé, kteří chtějí tu kvalitu než tu kvantitu a vlastně dá se velice dobře zabezpečit život i tím, že něco, co je starého, starožitného doma, můžu já pronajímat dál do nějakých muzeí, galerií, do nějakých celků, kde vlastně o tu danou věc mají zájem. Můžu mít doma nějakou starou motorku, která je tam zaházená prostě v garáži a přitom ta motorka pro nějakou, řeknu, výstavu, pro nějaký dům, pro nějakou firmu, která právě jako chce zrovna tyhle ty typy, může mít velikou cenu, ne, že by ji musela jako hnedka koupit, protože to nechceme, my chceme majetek držet, aby na nás pracoval, my nechceme se majetku zbavovat. Takže můžu najednou vědět, že mám jako super motorku a teď se budu dívat akorát jako čím ta motorka, a to je zase ten přesah, kdo ji vyráběl, jak ji vyráběl, jaká fabrika, co v té době jako platilo, kdo se tomu věnuje dnes. A vlastně ji můžu přesně nabídnout jako na nějakou výstavu nebo na nějakou dlouhodobou umístění do nějakého domu, muzea a čehokoliv jiného. Takže máme... Říkám, první udělat pořádky doma, co je majetek, co už máme, že nikdo jsme se nenarodili do vzduchoprázdna. Taky sedíme doma na majetcích, ale neumíme je používat. Ani nemovitosti, řeknu ani půdu, ani lesy, ani silnice, ani rybník, ani nic, co už vlastně, kdyby ta rodina drží, spíš když někdo jako umře, tak se to rychle prodává a koupí se za to auto nebo nějaký nesmysl. Takže ta peče o ten majetek. No, dívat se jako přesně na ten majetek a učit právě potom ty další generace, aby s tím majetkem uměli pracovat. Že my nemusíme chodit každý den do práce. To nám dala možná ideologie socialismu, že jsme tady ti dělníci, kteří prostě ráno naskočí a odpoledne jdou domů. Ale nic takového jako tady není. To je prostě jenom nějaký, řeknu, iluze a nějaká záležitost, kde jsme, v čem jsme byli vychováváni. Pojďme na tu dvojku, protože tam já vnímám, že z té dvojky by se teda mělo investovat. Chápu to správně. Ale asi tak, aby ta částka, když bych ji nenadále potřebovala, aby byla rychle dosažitelná, aby byla likvidní. Tak. A vlastně, jestli říkám, jako investovat tu dvojku, to znamená jako tři oblasti plus jedna nad tím. Takže tři oblasti jsou. Takže dvojku ještě dělím. Ano, to je to investiční pravidlo, které vlastně říká, jako, jak si mám rozložit tu investici, tak o vydělávání peněz, že máme diverzifikovat, to nás nikdo neučil, takže to jedeme na ten jeden plat. Že máme diverzifikovat i investice, o tom už jsme možná slyšeli, jako nedávat všechny vajíčka do jednoho košíku, ale netýká se to pouze finančního sektoru. Právě ty tři oblasti jako vyvažují, protože když jedna oblast padá, řeknu, když budou padat nemovitosti, tak proti pólem jiná oblast se bude zvedat. Ono je to takové, kdyby jsou to kroužky nebo kolečka v hodinkách, že se to vlastně otáčí, protože když jsou krize, a tady každých 10 až 12 let jsou krize, ať už válečné konflikty, klimatické, ideologické, a my musíme vlastně s tím majetkem umět pracovat v jakékoliv době. Takže když je tady válečný konflikt, to znamená, že nemovitosti a finanční sektor půjdou dolů. Proč? Protože asi nikdo se mě nezeptá, Marci, můžeme ti přejet tankem jako přes svoji půdu nebo něco, prostě se to zabere. Stejně tak, pokud bych byla podnikatel a fungovala, a vlastně finanční sektor je o podnikatelství, protože tam jsou akcie, dluhopisy, všechny tyhle ty nástroje, tak taky se mě nikdo nezeptá, když budu vyrábět, já nevím, potraviny nebo cokoliv jiného oblečení a bude válka, jestli si chci prodávat do Německa anebo prostě poskytnout armádě obživu. Jo, prostě se to znárodní ve prospěch toho, co je důležité. Takže tyhle ty dvě oblasti padnou a vlastně v době války vždycky jde nahoru hrozně zlato. Protože je přenositelné, je to přenositelné platidlo, protože v době války já na tom místě nebudu. Takže chňapnu něco, co mám. Bývá docela těžký, to jsou lepší už ty brilianty, ne? To taky. Jo, to je jako, tam, to je v téhle kategorii. To je v těch komoditách, takže vlastně, jak říkám, tři oblasti. Nemovitosti, to je všechno, co je spojené s půdou, protože půda je ten vzácný zdroj. My se často chytáme jako bytů za 5 milionů a za 10 milionů, ale ten byt tady zítra nemusí být. Ale co tady je ta půda. To je to vzácné. To, co stojí na té půdě, ta půda samotná. Že půda dává obživu a půda dává bydlení. To, co na tom postavím, to je pro lidi důležité. Že v 19. století nás tady byly 2 miliardy a v 21. století 8 miliard. Na planetu, která se nenafukuje. Takže té půdy tady není víc. Takže ta půda je ta vzácná.
jestli na tom potom udělám koje, sklady a začnu pronajímat lidem, jako, ať si vynesou bordel z domácnosti a dají si to do té koje, zase to nějaký jako podnikatelský záměr. Takže to je ta půda. Pak právě ta oblast těch komodit, takže to jsou zlato, stříbro, přesně brilianty, drahé kameny, starožitnosti, umění. Takže tuhle tu oblast taky vlastně si tvořím. A pak je ta oblast finance, to je taková ta třetí, a tam jsou přesně, může tam být spořící účet, terminovaný vklad, akcie, dluhopisy, ale spíš bych ani neřekla tak dluhopisy, jako spíš půjčky, směnky, podíly ve firmách, protože dluhopis, tam já jsem věřitelem mezi x dalšíma lidma. A já, pokud bych někomu chtěla půjčovat peníze, tak potřebuji, aby se mi ty peníze vracely a abych já držela ten titul té pohledávky, abych já, když ten dlužník přestane splácet, tak si mohla uplatnit to zajištění, které si na něm samozřejmě vezmu. Aby mě putovala každý měsíc ta splátka s tím úrokem a já vlastně zhodnocovala a už si v klídečku platila jako svoje náklady na život. A nad tím vším, jak jsem řekla, oblast, která vládne všemu, tak je to vzdělání. Že nemůžu nakupovat půdu, když ji nerozumím. Nemůžu nakupovat umění, když mu nerozumím. A nemůžu nakupovat akcie, když nerozumím podnikání. Protože nedokážu vlastně kdyby vyhodnocovat ty rizika, ani nedokážu číst v těch výkazech jako ekonomických. Přesně jak to říkáte, vzdělání asi základ teda všeho a ochytřovat se celý život. Zajímá mě váš názor právě na ty nemovitosti. A teď budu teda velmi upřímná to, co řeknu, jak se omlouvám posluchačům, protože nechci nikoho urazit, ale já mám pocit, že si všichni přečetli knížku Kiyosakiho. Skupují byty, těch bytů je tady nedostatek a drží si to pod sebou. Jo? A já mám pocit, že je to jako možná i jeden z těchto faktorů, že ti lidi jako vnímají tu nemovitost jako jedinou naději. No, že je to prostě ta jistota, ano, to tam stojí. Vy jste to teď hezky popsala, jaké tam jsou rizika. A bytů se nikdo zbavovat nechce, nikdo to samozřejmě nechce pronajímat pod cenou. Co s tím? Nekazí to podle vás ten trh trošičku? Jako jestli si lidé nakoupí, řeknu, majetky ve formě bytu a vynáším ty majetky, pak fajn, pak udělali jako dobrou strategii, ale ono jako zase říkám, té podnikatelské sféry tady není tolik. Já mířím tam, že pak to zvyšuje samozřejmě tu cenu, protože všechno to, co se hodí na ten trh a je teď dostavěno, tak je potom takový hlad a tady zase se nechci nikoho dotknout, ale jsou lidi, co mají prostě na jednou živnost prostě 30 bytů, no, tak jako a přitom chodí do práce. Jsou takové případy, jo? Říkám, jako je to podnikatelský záměr, jako dobrý, v okamžiku, kdy jim ty peníze z těch bytů skutečně přichází. Jestli si je koupili i na hypotéku, nebo na cokoliv jiného, jako jiná otázka je, když vezmu hotové peníze, koupím si byt, že vlastně kdyby zakonzervuju ty peníze do toho a můžu mít krásný jako pasivní příjem z toho, z těch nájmů. Kdo někdy vlastnil byt na pronájem, tak ví, že to není zase jako úplně taková legrace sehnat platícího nájemníka, aby se ten byt nevybydlel, protože pořád jako majitel té nemovitosti se o to musím starat. Je to pečo majetek. Musím potom zvažovat, jestli se mi jako skutečně taková investice vyplatí a mít 30 bytů, to znamená, že už je to pro mě profese.